Dobrý večer. Já se vám snažím vysvětlit ty největší rozdíly mezi Internet Explorerem a Microsoft Edge. Nejprve shrnu nějaký hlavní body Internet Exploreru a potom na tom ukážu, v čem se ten Edge od Internet Exploreru vlastně liší. Shrnu nějaký výběr těch nových technologií, které v Edge jsou, a podrobněji popíšu jednu z nich, a to je CSS Grid. CSS má box model a existují dva hlavní druhy těch box modelů. První z nich je tradiční, ten vznikl tak, že Netscape implementoval špatně V3 specifikaci, a Internet Explorer 4, aby zachoval zpětnou kompatibilitu, tak to implementoval stejně. V3 na to moc nereagovalo, zachovalo ten standard odtržení od reality, až vlastně Internet Explorer 6 byl nucený zavést document módy, které se liší v tom, jak ten box model používají. Existuje CSS vlastnost box sizing, která vám umožňuje přepínat mezi box modely, a můžete tím docílit toho, že přepnete moderní prohlížeč do toho staršího režimu, abyste tím získali zpětnou kompatibilitu, pokud ji potřebujete. V tom Internet Exploreru 6 document mode Quirks mode má ten tradiční model a standard mode ten standardní. Internet Explorer 5 má jediný document mode, v Internet Exploreru 7 už byly dva. Když přišel Internet Explorer 8, tak už byly tři. S Internet Explorerem 9 jich zase přibylo, ten standard a OMU standard se skoro neliší. OMU standard se liší jenom tím, jak pozicuje obrázky v tabulce, ale i to může přinést dost komplikací. Internet Explorer 10 má dva Quirks módy. Ten nový Quirks je udělaný podle HTML 5 standardu, a do režimu IE5 se přepnete tlačítkem kompatibilní zobrazení v address baru. Internet Explorer 11 pokračoval stejně, takže bylo hodně dokument módů a ještě víc vykreslovacích režimů, a vývojáři to celkem mátlo. Ostatní prohlížeče ty dokument módy nemají, mají jenom tři vykreslovací režimy. Internet Explorer používali dvě velké skupiny uživatelů. Ta jedna skupina byly uživatelé, kteří chtěli hned nejnovější technologie a bezpečnost pro ně nebyla tak důležitá. Na druhé straně byly korporace s internetem z roku 2000, který museli mít 100% kompatibilitu
jinak by přestali fungovat a nemohli upgradeovat. A bezpečnost pro ně byla velice důležitá. Až přišel nápad, nakonec vlastně vně Microsoftu, vzniklo to na jedné konferenci, vyčlenit ten nejnovější režim standardů do samostatného prohlížeče a Internet Explorer nechat pro intranet a pro zpětnou kompatibilitu. Vznikněm prohlížeč Edge, který má jeden document mode, Edge.html, je to zároveň taky název nového jádra. Vznik jako fork Internet Exploreru. Má jenom tři ty standardní vykreslovací režimy a rozšíření už se nepíšou v C++, ale v JavaScriptu. Edge má podobný user agent string jako Chrome, a to zase z důvodu kompatibility už neobsahuje podstring MSIE. Nezajímá ho přepínání do kompatibilních režimů Internet Exploreru jak v HTTP hlavice, tak i v metatagu. A už od Internet Exploreru 10 se ignorují conditional comments. A nezajímají ho vendor prefixy, pokud má podporu pro tu prefixovanou CSS vlastnost. Ten styl kódování, který je v současné době aktuální, je detektovat podporu, ne verzi prohlížeče. Za poslední 2 roky vyšlo už několik verzí. Nejnovější vyjde příští úterý a vyšlo 82 aktualizací, které řeší drobné opravy, jak bezpečnostní, tak i renderovací. Vybral jsem si několik zajímavých technologií, které každá verze přináší. V Edge 12 to bylo HTTP2, které přináší rychlejší komunikaci se serverem. HTTP Strict Transport Security, která automaticky přesměrovává na šifrované spojení. Content Security Policy, což je vlastně takový firewall webové aplikace. V Edge 13 je ASM.js, což je podmnožina JavaScriptu, která se dá velice rychle přeložit do bytecodu bez JITu. A umožní to třeba portovat Unreal Engine do prohlížeče a vyvíjet hry, které mají tažka stejnou výkonnost jako hry nativu. Pak je to web RTC, někdy taky značený jako web RTC 1.1. Je to vhodná technologie pro implementaci videokonferencí v reálném čase. V Edge 14 to jsou webové notifikace. Pak Fetch API, což je v podstatě vylepšený XML HTTP request.
a drag and drop pro více souborů nebo pro adresář. Potom formát VOFF 2, který se liší od předchozího tím, že je použita komprese Brotli. Payment Request API, což je API, který vám vytáhne informace o platební kartě rovnou z prohlížeče. Tím pádem se nemusíte starat o ukládání citlivých informací, ale tuhle tu odpovědnost za vás převezme operační systém. Pak je tam TCP Fast Open, který rychleji obnovuje spojení se serverem, a Brotli pro kompresi v HTTP. V Edge 16 přijde implementace text stroke i s prefixem WebKit. Potom Service Worker API, to se používá na takový pokročilý kešování. Je to v podstatě proxy server v JavaScriptu, který řeší requesty, když je aplikace offline a ty zdroje vytahuje například z cache. A potom přijde CSS Grid, který vám umožňuje zarovnávat elementy do mřížky. Existuje několik způsobů, jak si poradit s rozložením elementů. Našel jsem, že první vlastně návrh tabulek je už z roku 1993. CSS Float se objevil v roce 1996, Flexbox v roce 2009 a CSS Grid v roce 2011. Ten vznikl tak, že Microsoft pro Windows 8 začal podporovat aplikace, který renderoval přímo Edge, takže byla snaha usnadnit ten layout tak, aby to bylo podobné jak jako v ZAMLu, a v podstatě si portoval grid ze ZAMLu do CSS. Ta specifikace se potom upravovala dál. V podstatě existují dvě stabilní verze. Tu první umí Internet Explorer už od své desáté verze. Tu novější bude umět Edge. Safari umí už od března, stejně jako Chrome nebo Firefox. Ten grid vypadá následovně. Já si nastavím display na MS Grid, ale to je ještě ta prefixovaná verze, ta první specifikace. A nastavím si šířku sloupců a výšku řádku. A následně pro každý element přiřadím místo v tabulce. Pokud chci, tak můžu nastavit callspan, rozpan stejně jako v HTML tabulka. Novější specifikace zavádí jednodušší přístup. Já si můžu pomocí SQRTu říct,
které buňky se mají rozkládat přes které sloupce a řádky. A potom jenom elementu řeknu, v jaké oblasti má být. CSS Grid umí několik pokročilých funkcí. Jednou z nich je Implicit Placement. Velice elegantně řeší problém flexu, ve kterém vždycky bojuju s posledním řádkem, protože se mi roztahuje na celou šířku. CSS Grid umí říct, že šířka buňky bude vypočtena automaticky, můžu si nastavit třeba nějakou minimální, ale bude jich vždycky tolik, aby zakryly celou šířku. No a můžu si nastavit i callspan a rozpen, ale zároveň ten poslední řádek se bude zase zarovnávat podle té tabulky. Vlastně si můžu dynamicky rozložit sloupce přes celý viewport, tak aby ten grid byl stále responsivní. Dovoluje to ale jenom ta nová verze specifikace. Microsoft Edge je jak pro Windows, tak i pro iOS, tak i pro Android. Jsou to marketingově stejné prohlížeče, ale technologicky se velice liší. Ten Edge pro Windows má vlastní jádro, pro iOS se používá WebKit a pro Android tam je vlastní fork Blinku. User agent řetězce se i tak liší, pro Windows tam zůstává to klíčové slovo Edge, pro iOS tam je Edigl iOS a pro Android Edigl A. To je z mé strany vše. Další informace buď o webových prohlížečích nebo o cloudových technologiích najdete na mém blogu nebo Twitteru, a pokud máte nějaké dotazy, tak je rád zodpovím.